Míšo, co to děláš? Koule. Koule, jo, a já dá. Kolečka. A co tam dělá Jára s tím nožem, Míšo? Co si dělá s tím nožem? Tím pánce s tím válečkem, no ty si teda silnej teda. Jára, co to máš za boty? Jsi jak Superman. Aha. Já jsem super. Co jsi, Míšo? Super. Ty jsi super, jo? Ale ty jsi přece ten druhý, jak se jmenoval? Dravě. Ne, Drabec, on byl potom ten... Já byl Superstí, Batmanem. Jak se jmenoval? Nejsem Drabec, já jsem Bagr! Ale Batmana pak byl ten ještě u Batmana byl, jo? Mladej, ne. Upeč Bagr. Uděláme Bagr. Jak jsme potom bojoval? Děláme Bagr. Bojovali, Superman. Míšo, tak co začni. Já si tam stola. Já si tam Tak, já. Tak, já.
Mě se zdálo, že to červené světílko je.